Vítejte mého dalšího Tanky Online videa a v tomto videu bude aktualizace. Doufám, že se neptáte, jaká aktualizace, a víte to, protože to byla aktualizace barev. Barvy se rozdělily na dvě části, na barvu a na ochranu. Předtím barva znamenala i ochranu. Tentokrát se to změnilo, je to plně docela dobrý nápad, takže uvidíme, co z toho bude. Jak můžete vědět, jakou barvu někdo má? Zmáčkněte tlačítko na klávesnici R a hned to vidíte. Co tam všechno vidíte? Vidíte tam protekci, na co má? Jak má vymini upgradeovaný tank a zbraň? Takže tady tento railgun má 50 mini upgradeů z 50 na railguna a 3 mini upgradey z 50 na vikinga. Dál měl barvu, já už nevím, co to bylo, ne barvu, dál měl protekci, teď už nevím jakou, ale byla to nějaká protekce proti něčemu. Teď se podívejte doprava nahoru na ten chat a vidíte tam takový štíty. Co ten štít znamená? Takže to znamená, jaký člověk, jo, třeba tenhle, má protekci proti mé zbraní, takže já mám twinsy a on ten štít, a ta dusca má protekci 21% na ty twinsy. Jo? Tak tohle bylo. No, takže to vidíte. Když si změním, jo, když dám tap, tak vidíte, že ten první side 44 má 55% na twinsy, což je docela hodně. Tak, to se povedlo. Teď jo. Takže za chvíli můžeme si changenout, abyste viděli, jak se to změní. Doufám, že si pamatujete, že jenom u nás a SAI má 50%. Tak, změníme si třeba na, nevím, Hunter a můžeme dát Hammer, tak bar protekci si dáme Picasso, barvu si můžeme dát tady taky Picasso. Jo, takže já si, no, i si do mě nahýlovala, já si hned změním a vidím, ještě ne, protože ještě jsem si nezměnil. Že má jenom 15% na toho Hamra a nikdo jiný už nemá, což je docela dobrý. Jo, tady tenhle, kde je ten rail? Aj, kde seš? Tak, je to dobrý a nezapomeňte, aktivuje se to klávesou R na klávesnici, jo? Nevím, kde byste to chtěli hledat jinde. Klávesa R na klávesnici. A nejde s tím moc spařit, jo? Takže v blízké budoucnosti se těšte na video s Tanky X. Sliboval jsem to asi tak před půl rokem, protože mám ten kód opravdu dlouho. Oni pořád něco vylepšou. Bohužel pojedu na nízkou grafiku, ne velmi nízkou, na nízkou grafiku Tanky X, jelikož je to hra velmi náročná. To je asi všechno, no ještě k barvám. Barvy se zdražily, ale to nevadí, já mám všechny takový, dal by se říct, důležitý. A všechny obsahují ty moduly.
Jo, můžete si vybírat, můžete si kupovat ty moduly samostatně, jo, děti se taky zdražily trošičku jenom. Jo, to je asi všechno. Dejte like, odebírejte a těšte se na další video, bude to Tanky X. Tak čau.